Takže tady ta budova, co tady mám po pravý ruce, tak to je hospoda u Grobiána na Kokoříně a tadyhle do takového skalního bloku máme vytesán skalní byt. Vidíme tady vchod, tady vidíme i nějaké záseky pro přístavbě, která byla typu nějakých venkovních zastřešení. Tam vidíme takhle vyzděnou takovou těma velkýma kvádrama takovou jakoby kapsu a ten byt je součástí vlastně areálu té hospody. Tady vidíme okno, tady právě je nějaká ta kapsa, tadyhle takhle po straně jak je vidět. A vlastně, jak říkám, je to součástí této hospody, která tady je legendární a stojí vlastně v Kokořínském dole. Takže myslím si, že tadyhle to celý vlastně celý ten blok je vlastně skalním bytem. Dokonce to vypadá, že ty místnosti uvnitř teoreticky budou i pravouhlé podle toho, jak vlastně ten skalní blok vypadá. Tam vidíme uzavřené dveře,